Nově jde u toho telefonu vlastně naprogramovat libovolný gesto, pohyb tím perem na jakoukoliv činnost. A můžu to použít i při focení třeba ty gesta, že pak jako diriguju v podstatě s tím způsobem tuškou. Můžeš, jo, vlastně nastartuješ fotoaparát, budeš si chtít udělat selfiečko, tak vlastně stačí jenom tou tuškou mávnout, můžeš to přepnout, jak potřebuješ. By třeba bavilo, že můžu, jako, můžu teď třeba zazoomovat, že můžu jako, to taky by tam mělo jít. Můžu to dělat vlastně v celém prostředí toho fotoaparátu. To je výborné. Já tomu říkám, že to je taková kouzelná hůlka. Vyzkoušej si to. A už to funguje, to je úžasný tohleto. To je jako paráda. A ty, když zmáčkneš spoušť, tak vlastně uděláš tu fotku, jenom krátce stiskneš. To je skvělý, to používám. A když teďka mávneš nahoru a budeš u toho držet tlačítko, musíš to držet to tlačítko vždycky nahoru, tak ti to přepne na přední kameru to a skvělý, můžeme si tohle, udělat i selfiečko. To je dobrý tohle, to je výborný. No já jsem si všiml, že tady tohleto taky neznám, co je tady tohleto červený malinký. Ty jsi mě parádě nahrál. Protože to je další velká novinka, kterou mají Note 20 Ultra. A tady ta červená tečka, ještě je tady s jedním senzorem, který je schovaný nad tím, který není tolik vidět, je laserový ostření. Ten laserový paprsek umožňuje tomu telefonu extrémně rychle ostřit. Je to opravdu vlastně okamžitě dokáže přeostřit, a což je ta hlavní to, výhoda. Funguje to i na video tohleto? Funguje to samozřejmě i na video a je to právě pro ty situace, kdy se ti běhají malí děti, potřebuješ to opravdu rychle zaostřit, abys měl krásně ostrou fotku, tak vlastně tady tomu telefonu pomáhá ten laserový paprsek s tím ostřením. Je to daleko rychlejší a dává to vlastně ti kvalitnější fotografie, ostřejší bez rozmazání. U Note 10 bylo potřeba ten telefon zasunout do takové dokovací stanice nebo to propojit kabelem s monitorem nebo s televizí. Tak i tady se Note 20 hodně zlepšila a přináší takzvaný bezdrátový dex. To znamená, že ty můžeš vlastně na tom pracovat jako na počítači, pohodlně se připojit bezdrátově na třeba svoji chytrou televizi, co máš doma. A to musí být Samsung, ne? Nemusí to být, právě to je super, že to nemusí být vůbec Samsung, může to být jakákoliv chytrá televize, jak to udělá? Která jenom podporuje standard, který mu se říká Miracast. Funkci zapneš, on ti ukáže dostupný televize. A co je super, že vlastně na té televizi ty budeš mít to prostředí Samsung Dex, takže když k tomu telefonu máš připojenou bezdrátovou myš, bezdrátovou klávesnici, máš z toho počítač. A co je nejlepší, ty můžeš vlastně třeba na, to, na té televizi fakt pracovat, nebo tam pustit dětem pohádky, perfect. Ale ten telefon funguje zcela bez problémů dál. No ale k čemu já se chci dostat, je super věc, že když třeba se ti někdy stane, že ten telefon zapomeneš doma, tak. A máš hodinky, no. Tak stačí, že s těma hodinkama si připojíš na internet, takže třeba v kavárně na Wi-Fi nebo v práci na Wi-Fi, a je tam funkce, která se jmenuje volání a zprávy v dalším zařízení. A že vlastně, když někdo domů zavolá na ten tvůj telefon, tady je, čo, to bych tak se ti ten hovor synchronizuje přes Samsung server i na ty hodinky a začne ti zvonit jak ten telefon doma, tak ty tvoje hodinky v práci. A když jsi třeba, můžeš být klidně na druhém konci světa, tak ten hovor můžeš normálně přijmout na těch hodinkách a vlastně ty mluvíš s tím telefonem, který je ale právě úplně někde jinde.